Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dnešní video je moje ranní rutina u koní, což bylo velmi žádané video, tak jsem ho konečně taky natočila. I když krmení koním připravuji už večer, rozhodla jsem se vám to taky ukázat, abyste viděli, čím zrovna teď koně vlastně krmíme. Sáťa, Emička a Kali dostávají granule pro hobby koně od dcery, Emička toho má opravdu málo jen, aby měla kyblík o trochu plnější. Čertík dostává své vlastní mysli pro staré koně z koňských bylinek, pak každý kromě čerta dostává odměrku extrudovaného lněného semínka, čertík dostává extrudovaný ostropestřec, kterého má půlku odměrky. Dáváme mu ho kvůli zhoršeným hodnotám s játrama na doporučení veterináře a Kali dostává preventivně jednu celou vždy nějakou dobu, ne pořád jako to má čertík. Následují vitamíny Reformen od Hoveleru, Sáťa a Kali dostávají 100 gramů, Emička 50 a čertík celkově 40, ale ráno dostává jen půlku. Pak to postupně všem zamíchám, začínám s Kalem, který už nic navíc nedostává, pak beru čertíku žlabka, mu ještě dávám měný olej a lehce promíchám. Následuje Emička, které ještě přidávám dvě odměrky kolagenu a opět zamíchám. Pak ještě dostává trochu alfalfa, opět od Hoveleru, což jí dávám hlavně z důvodu, aby krmení dále žvíkala, protože jinak to sní hrozně rychle a vrhá se tak na žlaby ostatních, což opravdu nechceme. Nakonec ještě dávám Sáťovi 10 ml karabu a tím je snídaně pro koně připravena. Ráno vstávám 6 hodin a hned jdu krmit. Vezmu žlaby z technické místnosti a jdu si nazout ven boty. Pak si svolávám koně, kteří ale jsou téměř vždy na stoupení a čekají na mě, až jim jídlo konečně dám. Všem dám jejich žlab, kromě čertíka, kterého beru na druhou stranu přístřešku, protože jsem v tenhle den krmila bez mamky a neměl ho tak dohlídat. Trvá mu to déle než ostatním, proto mu to chtějí pak všichni vzít. Takhle to má člověk více pod kontrolou, jestli se mu to někdo chystá sníst nebo ne. No a mezi tím, co se koně v klidu najedí, já vyrážím pro kolečko se senem, které jim dáváme do přístřešku do jeslí. Nejdřív jdu ale přístřešek ještě vyčistit, takže beru potřebné náčiní a ještě dávám 3 vchodové pásy přes vrátka, což děláme, když už je tepleji a oni tam tak neměli vedro a dusno. V tenhle den měli přístřešek zrovna opravdu čistý, takže stačilo jen lehce zamést a odnosit na máňu v mistovačkách. Obvykle to bývá mnohem horší a člověk naplní i kolečko, ale dneska na mě byli hodný a nechali tam vůbec velký bordel.
Jakmile mám uklizeno, dojím dát konečně seno do jeslí, aby se ho mohli dát. Nedávám ho tam dříve, aby se mi zbytečně nemotali při úklidu. Kolečko jdu pak rovnou zase naplnit na večerní krmení. Vracím se zpátky k přístřežku, kam se rovnou zavírám koně, abych se nemusela furt jinak otvírat a zavírat. Protože když si člověk nechá pootevřeno, tak koně občas vyjdou ven, což už se mi několikrát stalo. Tak to řeším, že se takhle zavřu a můžu si tam dělat, co chci. Dojdu sebrat bobek, co tam zrovna byl, a sundat sítě, které měly přes noc. Ty pak jen hodím do seníku a plním je, až když jedu obstarat dopoledne. Potom jdu koním nandat masky, což teď většinou dělám ještě až dopoledne, ale v tenhle den bylo zrovna dost teplo už ráno, tak jsem je pro jistotu dala, aby jim nelítaly mušky do uší, kdyby otravovaly už dřív. Thank you.
No a nakonec už jen zbývá pozbírat žlaby a jít je umýt. Ráda bych na závěr videa ještě jen řekla, že takhle vypadá moje ranní rutina během víkendů, prázdnin nebo teď, když jsou zavřený školy kvůli koronaviru. Během normálního školního roku pak vstávám přibližně o hodinu dřív a občas hned ráno plním sítě. Jinak je to vlastně to stejné. No a se záběrem na Kaliho, jak jde zkontrolovat žlaby ostatních, jestli tam náhodou ještě něco nezůstalo, se s vámi loučím. Děkuji, že jste se na dnešní video koukali, snad se vám moje první voiceover video líbilo a ahoj u dalšího videa.